Nejznámější česká automobilka Škoda dnes slaví velké výročí a Česko s ní. Od představení prvního velkosériového automobilu slavné tisícovky uplynulo 60 let. A tehdy to byla celosvětová událost. Více nám prozradí kolegyně Kateřina Vodvářková. Škoda 1000 MB, neboli také MBčko, MBSO nebo 1000 malých bolestí. Odborné veřejnosti byla představená 21. března roku 1964 a šlo o opravdu světovou událost. A to hned z několika důvodů. Oceňovaná byla například konstrukce vozu. Veškeré části pohonného ústrojí, včetně motoru, byly umístěné vzadu, což dávalo automobilu poměrně dobré jízdní vlastnosti. Oceňovaný byl také design. Nejenom kvůli panoramatickému zadnímu oknu, ale lidem se líbil i smysl pro detail. Například výkon nádrže bylo schované pod tehdejším logem automobilky. Škoda 1000 MB byla prvním sériově vyráběným vozem v Mladé Boleslavi, který měl samonosnou karoserii. Tehdy šlo o opravdový trend v celosvětovém automobilovém průmyslu. Čím nižší byla hmotnost automobilu, tím nižší byla i spotřeba. Na světové úrovni byla i samotná továrna, která vznikla v podstatě na zelené louce. Čítala celkem 40 hal a na její stavbě se podílelo asi 300 společností. Uvnitř byly ty nejmodernější technologie. Ze začátku se zvládlo vyrobit okolo 10 aut za den. V roce 1968, ale kdy byla výroba na vrcholu, už to bylo přes 100 000 aut za rok. Celkem se vyrobilo asi 443 000 aut tohoto typu a některá dnes stojí více než 1 milion korun. Takhle nějak se přelomový vůz představil veřejnosti přesně před 60 lety, ale nestačilo jen sednout a jet jako dnes. Doleje se voda. Teď nacupujeme, aby se dostal benzín do karburátoru. Musíme zapnout cytič. Ty normální lidi, ty to vytáhli v pátek, v sobotu nebo v neděli na výlet. Slavnostně se oblíkli, předtím tatínek byl x hodin v garáži, tam to připravil, pak se nasedlo a slavnostně se jelo. A chtělo to i hodně umu, aby se vůz rozjel. Štěpán autem jezdí přes 3 měsíce a teď si vyzkouší, jak se řídí vůz, který je o 40 let starší než je on. Problém má už s připásáním se a na řadící páce marně hledá čísla. Už jsme docukali. Tak trošku. Slyším to, že to chce přeřadit, ale ono to vždycky jak cípne. My jsme byli v Maďarsku v 5 lidech se zahrádkou, s bramborama, to se asi 2 dny. Přezdívalo se mu 1000 malých bolestí a nutnou výbavou řidiče byly hlavně kleště a šroubovák. Do toho vozu třeba zatékalo, potom to bylo rezavění, to auto se muselo zpevňovat. Občas kličkovalo, jsem tam někde ťukalo, něco vrzalo, jednou dokonce taky prasklo lanko od plynu, tak otec natáhl provázek z motoru a táhle se za provázek a tím se taky dojelo. Dnes je z Embucha sběratelský šlágr. Třeba tohoto krasavce chtěl pan Valenta z Ústí nad Labem původně představit veřejnosti před 10 lety. Jenomže náročnou přestavbu 2 MBček na 7 metrů a 15 cm dlouhou limuzínu stihl dodělat teprve nedávno. Pojme 9 lidí a uvnitř najdete dobové rádio i bar. Je delší přesně o 3 metry. Dalším, kdo propadli MBčkům, je pan Urban z Kroměříže, má 12 historických a 4 závodní verze. Nejcennějším kouskem ve sbírce pana Urbana je tato Škoda 1000 MBX. Cena tohoto auta se momentálně pohybuje kolem 1,5 milionu korun. Těch je jako šafránů. Těch dvoudveřových se udělali jenom 3000. Do dneška jich je v registru přes 100 kusů. Vůz MB1000 byl prvním, který byl vybaven také lůžkovou úpravou. Pohodlně se tady vyspali 2 lidé. Lidi to používali při kempování i na výlety s přítelkyní. Do raritních doplňků patří přívěsné vozíky. Z 16 vyrobených se dochovalo pouhých 5. Jedno MBčko mělo dokonce venklův motor s rotačním pístem. Bylo mnohem svižnější, ale životnost motoru krátká a do sériové výroby se nedostal. Na vůz lidé čekali i 2 roky. Museli složit peníze do spořitelny, pak vystát frontu v mototechně, zadat 2 barvy a doufat. MBčkem se proháněly i hollywoodské hvězdy, třeba Brad Pitt ve filmu Spy Game. Ivan Berka a Michal Borovský, Televize Nova.